Takže zdravím všechny, já jsem Ogi, vítám vás u dalšího videa a tentokrát tu máme takový méně tradiční videjko a dneska bych vám chtěl ukázat můj deck, se kterým jsem se dostal do Arény 8, i když tadyhle to videjko je točený teda ještě z Arény 7, ale později po pár hodinách jsem se teda konečně dostal i do Arény 8 a my se teda společně podíváme na tenhle deck, jdeme na to. Tak, na chvilinku ještě přeskočíme do současnosti. Tak, jak můžete teda vidět, tak jsme v Aréně 8. Já jsem se do ní probojovával úplně strašně dlouho, byl to vždycky takový můj menší sen dostat se do Arény 8, protože tam patřily samozřejmě vždycky ty nejlepší, teď v Aréně 8 bývají vlastně v Royal TV, tam už teďka jsou i ty replaye a takhle. No, z Legendary Arény každopádně padají i celkem dobrý věci, za vyhranou bitvu tady máte třeba 20 goldů, můžete si requestovat 40 common karet a dokonce 4 rare karty, což si myslím, že je opravdu hodně dobrý. Potom samozřejmě z těch čestek tady padají dobrý věci a tak. No a s tím deckem, který dneska uvidíte, jsem se sem do Arény 8 teda dostal, takže já zase nebudu zdržovat, přesouváme se znovu trošku do minulosti a jdeme na ten deck a pustíme si pár replayů. Tak, máme tady teda první etek, jdeme tady proti levelu 9, proti nějakému Chádovi. A samozřejmě já si držím svoji taktiku, že začínám buď archerkama nebo goblinama, pokud to, mi to tady vyjde, anebo kolektorem, ten jsem tady bohužel teda teďka neměl. Tak jsem začal archerkama, potom jsem přihodil gobliny, zjistil jsem, že Hograidera nemám k dispozici, tak jsem se na to vyprdnul okamžitě a šel jsem položit kolektor. Proti mě šla Zuka, Ježíš Maria. Já jsem řekl Zuka, to mám z Bumbič, to se, ty jo. Mušketýra, na tu jsem se vyprdl, potom jsem sem hodil Barbary, on mi je vyfireballkoval. Poslal jsem archerky, ani nevím proč, ty byly upřímně celkem zbytečný. A už se mi tady konečně, už tady mám konečně Hoga v tomhle tom deku. A ještě jsem položil kanon, nepoložil, to jsem si jenom myslel. Takže goblini, Hog Rider a připravená fireballka. Měl jsem ji připravenou dobře, protože jak vidíte, jak jsem okamžitě vypálil, nebo okamžitě ne, ono mi to chvíli trvalo. Ale málem jsme mu zničili první towerku, nezbývalo mnoho. A teďka tady proti mě teda putuje Giant, jako první jsem postavil kanon, abych ho vlastně, abych ho zaměřil na ten kanon. On poslal Hograidera, myslel jsem si, že se o to postarám Barbarama, ty se bohužel všichni chytli i s goblinama na toho Gianta a Hograider tady měl celkem volný přístup, ale nakonec se povedlo, téměř nic mi neubral. Další Hog Rider putuje, tady už je jasný, že towerka byla dole, tady už bylo něco kolem 200 HP. Můj Hog Rider 7, mimochodem už je na 7, což je paráda, má damage něco přes 250, snad i 260 jedním hitem, což je podle mě hodně dobrý. Na levý straně mušketýrka s Hogem, na pravý straně Giant, já jsem dal Gianta, na Gianta jsem dal ty Barbary, na Hoga jsem dal Archerky a Gobliny. Tady už mi něco málo ubral, tady ještě použil cep, čímž získal nějakou tu ránu. Já jsem hodil Hograidera do Barbaru, on mi to vyfireballoval, což se povedlo. Teď jsem mu tam něco zničil, něco tam hodil, já jsem mu to zničil fireballkou. Teďka šla mušketýra, proti který jsem dal kanon, protože tady šla minion horda, to už jsem se trošku lekl, ale naštěstí jsem měl cep a ten se o to postaral. Pak šel dalšího Hograidera, tady jsem použil Barbary a jelikož jsem věděl, že tam asi hodí fireballku, nebo myslel jsem si to, tak jsem tam už radši moc nepřikládal. Dal jsem archerky ze strany, v domnění, že mi to nezničí, ale on si počkal, až se mi to skromáždí a zničil mi to nakonec. Každopádně zbývalo 6 vteřin, dokonce 5 vteřin, 4 vteřiny, 3 vteřiny, 2 vteřiny, 1 vteřina a tady už to bylo jasný. GG a jdeme na další replay. Tak, máme tady druhý replay, tentokrát proti levelu 10, který už měl připravený, nebo respektive mu tam vyběhly tři mušketýrky s Royal Giantem a k tomu ještě Rage, což mě teda, mě hlavně vylekal ten level 10, protože ty většinou mají opravdu hodně velký levely trupů. Už poslal Royal Giant, já jsem poslal úplně zbytečný kanon, ale v té situaci jsem asi vlastně neměl skoro
nic jiného co dělat, protože mi to tam zrovna nevyšlo. Posílat barbary v tuhle chvíli byla úplná blbost, tak jsem se rozhodl, že pošlu ještě takhle gobliny nápadně z té pravé strany. On tady celou dobu čekal na elíky a hodil tam 3 mušketýrky, já jsem tam dal fireballku a cep, což je krásně zničilo a teď mi tady pochoduje menší armáda goblinů, barbarů a archerek. Nějakou tu menší damage jsme dali, on byl totálně teďka bez elixíru, protože měl poměrně drahej deck. I když měl elixír kolektor, tak v prvních těch kartách ho asi neměl, protože ho nepoložil, což je teda špatný, protože na to, jak on má drahý deck a nepoložil kolektor, to je hodně špatný. Já mám oproti němu opravdu hodně levný deck, stejně jsem si tam položil ten kolektor, on mě během chvilinky, myslím, že následoval. Ano, položil si taky kolektor. Já jsem teda byl ještě o nějaký ten elík napřed, tak jsem se rozhodl, že konečně dám nějaký ten další útok. Jeho pravá věž už je téměř zničená, na to už bych stačila fireballka. A možná ještě cep, takže jsem dal menší armádu zase tady. A opět jsem mu to tam krásně zničil, protože mě pak už neměl skoro čím zastavit, jak měl ten drahej deck, tak jsem mu tam ty barbary zase cepem a fireballkou totálně zničil a první věž, nebo no vlastně první věž šla dolů. Teď už u druhé věže mu skoro nic nezbývalo, poslal Royal Giant a já jsem tam hned hodil barbary. Opravdu moc dobře s tím elíkem. Pardon, jsem nachlazený. Opravdu moc dobře s tím elíkem nezachází, jak je tady vidět, hlavně když má takhle drahej deck. Já jsem se mu tady o tu menší, o těch pár barbarů postaral. Rozhodl jsem se, že půjdu teda další etek, i když tohle to byl takový etek, ne etek. Tady už jsem ani nepřikládal, tady už stačila jedna rána Hogridera. Takže vedeme 2-0 proti levelu 10, který měl, myslím si, že o něco i vyšší karty, což je jakože wow. Teď tady ty mušketýry, teď se tady rozprchly, což ty jo, já jsem dal barbary na pravou stranu, tady jsem se hodně lekl. Jenže vedl jsem teda 2-0, tak jsem se opravdu uboze pokusil o 3 hvězdy, ale o to se mi samozřejmě postaral, tady jsem měl úplně minimální armádu. Jemu tady šla jedna mušketýrka s Royal Giantem, už mi dal první hvězdu, protože jsem ho tam nechal. Já naivka jsem si myslel, že mu můžu dát 3 hvězdy, což nešlo. Tady jsem se mu krásně postaral o nějakou tu armádu. On tady nakonec ragenul ty mušketýry a absolutně jsem to teda nečekal, ale i přesto, že už tam měli strašně málo života, tak i tak mi ubrali ještě nějaký ty životy a nakonec mi zůstalo teda na towerce jenom něco kolem tisíc životů. Ale jdeme na další etek. Tak, máme tady další etek, tentokrát proti levelu 9, který ovšem měl legendárky, takže to opravdu nikdy to nemůžete skoro předpovědět, teďka v té aréně 8 teda se potkávám, to je šílený materiál teda, co to tam proti mě jde. Každopádně položil jsem si teda kanon, on si položil kolektor, což mě teda mrzelo, že jsem ho neměl. On tam dlouho čekal a má lávu na dvojce s tím, že tam potom měl ještě minera v deku, teď mi to tam Wizardem krásně zničil. Já jsem mu tam s tím hogem dal téměř nulovou damage a Wizard se mi postaral dokonce i o moje archerky, který mě opravdu jakože mrzely. Takže tady má Wizarda, Hogridera a lávu, což mi přišlo jako něco nepřekonatelného. A taky, že bylo, protože teďka tam poslal Minion Hordu a já jsem byl už bez elixíru. Čekal jsem teda na fireballku a já jsem ji tam bohužel nestihl hodit a on mi zničil první towerku hned během pár vteřin. Což mě opravdu hodně zneklidnilo, i když jsem tady dával jakože palce nahoru, protože když potom, ono akorát to těm protihráčům vlastně zvedá sebevědomí, protože když vidíte, že už tam dáváte uplakaný ksichty a takhle, tak to není opravdu nic dobrýho. Já jsem si hrál na sebevědomího, že mi to vůbec nevadí, že ho stejně ještě porazím a nakonec se to teda taky povedlo, vám můžu říct. Tak, máme tady teda druhou lávu, ještě furt jsem nevěděl o minerovi až do téhle chvíle, což mě opravdu dostalo, že má lávu na dvojce plus minera. A jako wow, teďka tady poslal Wizarda, který mi opět pokosil, ne, teda nepokosil, nestih to, já jsem tam zareagoval rychle těmadle barbarama. Lávě už zbývá skoro ne moc života, tak jsem měl připravenou fireballku, protože tady ty malinký svině se musí okamžitě sestřelit. Šel tady Hogridera barbaři, to už byla nějaká ta
malinko větší arma, já jsem se o ní pochopitelně. Já jsem se o ní teda postaral, jelikož tady ten týpek nemá téměř žádnou vlastně pozemní armádu a měl tam jenom minion hordu, kterou jsem mu cepnul, tak jsem mu nějakou tu menší damage ubral. Teď se tady překlikl s Mindrem zřejmě a kdyby se nepřeklikl, tak mu to určitě zachrání celý výsledek hry, protože na konci to bylo opravdu dost napínavý. Já jsem si teda vysadil kolektor, jedeme tady Barbary, tadyhle ty s gobliny a Hogridera. Já jsem čekal, že tam dá minion hordu, tak jsem to tam rychle fireballnul. To byla taková moje předpověď, která se bohužel nevydařila. Na towerce mu zbývalo posledních pár HP, zbývalo 10 vteřin dokonce, 9 vteřin, 8, 7, 6, 5. Já jsem mu tam stihl ještě hodit fireballku, což mě zachránilo. A máme tady teda prodloužení. Já už jsem tady byl opravdu celkem naštvaný, protože jako i když jsem ho na poslední vteřinu ještě jakože dost rychle dohnal, tak on už tady posílal další lávu, což mě zneklidnilo, zase já tady furt každý moje druhý slovo je zneklidnilo, jo. Ale já jsem se rozhodl, že zkusím být rychlejší než on a začal jsem to tady pašovat. Tamhle jsem mu hodil fireballku, což mě úplně zachránilo, protože jsem měl připravený cep, tamhle jsem si zastavil budovu a poslední výstřel archerky zachránil celou bitvu a já jsem vyhrál. Což, wow, opravdu super attack. A jdeme na další a poslední attack. Tak, máme tady teda úplně poslední attack, já jsem si ho vybral z toho důvodu, že protivník neměl zas o moc rozdílný deck jako ode mě. Opravdu jenom pár karet se tam lišilo, aby jsme měli úplně stejný deck. Tady teda začal goblinama a Hogriderem, což takhle většinou začínám i já. Já jsem teda ještě tady měl jednu archerku, takže jsem vlastně ho totálně napodobil. On tam dal chybný kanon, na který se mi nezaměřil Hogrider, pak se mi tam ještě trošku snažil tím Ice Wizardem freeznout, já jsem mu nějakou menší damage dal, rozhodně větší jak on. S Elíkama jsme na tom v tuhle chvílinku stejně, já jsem mu tam dal ještě kanon, protože i Ice Wizard dokáže ubrat, ne, nedal kanon, nedal jsem ho tam, ale Ice Wizard dokáže ubrat nějakých těch pár set HP, když má třeba plný život. Tady přibíhá Hogrider, na ten jsem si připravil kanon, snažil jsem se ho dát vedle, protože jsem si myslel, že by to tam mohl nějak nafíglovat, ale on se opravdu stejně trefil. Tady teda pokračovala moje menší armáda, nestihl jsem tam, tady se mi malinko sekla Wi-Fi, nestihl jsem tam dát Hogridera v pravý čas, ale ono to stejně moc nevadilo, protože tady mi pokračuje Hogrider s polovičním životem. Myslel jsem si, že mu tam ještě teda nějakých pár ran dám, bohužel ten Ice Wizard to tam hodně brzdil, takže Hogrider si dal jenom jet do ránu. S Elíkem jsem na tom byl o něco líp, rozhodl jsem se, že si ještě chvilinku počkám a zkusím tam dát kolektor, což se taky povedlo. Tady už jsem čekal, že přijde další menší paž Hogrider Goblin, což se taky stalo. Tady vidíte, že jsem dal kanon naschval nahoru, aby jsem ho nedal do té fireballky a stejně se trefil, asi to čekal. A tohle je všechno o předvídavosti a tady mě dostal. S Elíkama jsem zase vedl, tak jsem se rozhodl, že už s tím něco teda udělám. Dal jsem tady Barbary, myslím, Hogridera zezadu dopředu Barbary. Fireballku totiž vypoužil na ten můj kanon, takže jsem věděl, že nic nemá. Hodil jsem tam absolutně do vlastně téměř do prázdna fireballku, on tam dal ještě minion hordu, což bylo jakože pro mě fakt velký plus. Tady jsem se netrefil s kanonem, dal jsem ho úplně vedle, takže teď jsem byl fakt vyuchaný, jestli tam nedá Hogridera, naštěstí nedal. On by ten Hogrider teda přeběh na druhou stranu, ale i tak už tam měl Ice Wizarda a nějakou tu hromádku trupů, takže jsem se rozhodl, že postím svýho Hogridera, Barbary. A tady už mi šel velký paš, tady mi bylo jasný, že takhle velkou armádu se bude snažit tu pozemní armádu především stopnout minion hordou, tak jsem měl už připravený cep. Bohužel ten Ice Wizard zase vzadu to tam zlobil. Jeho towerka má posledních pár hitpointů, tady už jsem to jenom tak jakože doházel, kanon, gobliny, archery a takhle a už to tam šlo jenom fireballkou. Tady už bylo jasný, že mi to nesundá. Takže další good game, tady jsem ho ještě provokativně nechával chvilinku, čekal jsem, že ještě zkusí zaútočit, nezaútočil, tak už jsem to tam doházel.
No a tohle by teda bylo z tohohle videjka všechno. Já doufám, že se vám tohle videjko líbilo. Tenhle deck rozhodně doporučuju, pokud jste v aréně 7, snažíte se dostat do arény 8 a takhle. Já jsem teda jednou do toho deku zkoušel zavést i Ice Wizarda, ale pak jsem si říkal, že pokud bych vám už tady ten deck chtěl nějak tak ukázat, tak přece jenom ne každý z vás má Ice Wizarda. A tady ten deck je opravdu hrozně jednoduchý, protože se vlastně skládá skoro, jsou tam snad jenom dvě rare karty, jinak to tam jsou vlastně samý common karty. No a jak říkám, dostali jsme se ke konci videjka, já vám děkuju, že jste tohle videjko dokoukali až do konce. Nezapomeňte na zítřejší livestream, který začíná někdy kolem 15:30. Já se na vás teda těším zase u dalšího videjka, mějte se krásně a čus.